Pada pa pa pa. Ježiši, teď to nedostanu z hlavy celý den. To bylo boží znamení. Určitě. Myslíš na jídlo a tada, mekáč. Jako na zavolanou. Tyjo, zlatý obloučky, to je prostě znamení z hůry. Přesně to právě teď potřebuju. Ale co já si jako dám? Všechno? Tak jo, dej mi jídlo, kouzelná skřínko. Tak třeba... Salát. Zelenina, zálivka. Jo, to je super. Ten si dám. Počkat, není to zase škoda? Když už jsem tady... Bylo to znamení, že jo? A co cheese? Jakože dobrý, ale... Ale není to málo ani... Hele, ale jako vlastně maso, sýr, to je tak trochu poloviční paleo, ne? A čím větší burger, tím větší paleo. Tak Big Tasty. Jsem dospělá a poslouchám svoje tělo, že jo? Hele, a ten si dokonce můžu dát naked. Tasty naháč. Bože, Ančo, ty jsi zprosták. Nic, jsem tam, kde jsem byla. Takže jinak. Co si dám? Ježiš, a co zmrzka? Když sním hlavní jídlo, zasloužím si odměnu. Navíc s čokopolevou, proto bych vraždila. Ančo, dost. Mysli. Mysli. Bude to? Plavky? Nemůžeš sežrat všechno, co vidíš. A hlavně nejdřív jídlo. Máš hlad. Aha, wrapy. Lehký, s masíčkem. To dám. Takovej wrap? To je vlastně skoro jako burger. A příloha. Akorát zamotaný do sebe. No, takže vlastně nejlepší bude Big Mac. A se vším. Jsem velká holka a musím na sebe být hodná. Konečně. Nikdy nevím, jak moc mám vlastně otevřít pusu. Asi tak. Tak, kašlu na to. Budu jíst jako člověk, nejsem krokodýl. Pojď do mě, kamaráde. Já si tě zasloužím.